farmi trochu jasniejszy. Nechcę cię już dawno, yeah. Promienie masz bajek, na rok wypadnie już, yeah. Wygraj moja Chorwacja, Katerini, ja serce mi gori, serce mi gori. Chcę się z tobą rad, bawi mnie kiemu ta bawu, to sam cały ja, a ty jesteś myśtwana. Cestě do Karibiku. Přestal jsem věřit na peníze, byla to pás. Láska a bolest protínají prostory čas. Musím ti říct nějaký věci první, že necítím se úplně ok. Hudbu vidím jako barvy, ale v poslední době jsou fakt hrozně dark. Byla jsem vždy tu, teď nebol si tu. Spravil si chybu, dnes horíš pre mnou.